znaleček si myslel, že jenom on a dět nic nevěd umí otevřít propast Furiózu. O to víc byl překvapený, když profesor Pirueta zmizel v jejich útrobách. A taky ho hrozně štvalo, že mu nechtěně prozradil, kam se Fidlík s Violenkou poděli. Za to profesor Pirueta věděl, že na splnění svého nelehkého úkolu nemá moc času. Pokud ti dva už se na první konec světa dostali, brzy může být pozdě. Pak by on, ředitel odboru speciálních věd Ministerstva pro výrobu a hru na hudební nástroje, zklamal. A to se nesmí stát. Copak, copak, až tak jsem se změnil? Vím, že tam jste. Znám vás. No tak, nechte toho a pojďte sem. Jak si z druhého konce světa jsme tě, profesurku, nečekali. To už tě jako Triton donutil, aby si nakupoval materiál na kouzelné hudební nástroje u lidí? A nebo falešníkům jako ty se už naše bantusy nehodí, protože se z nich nedají vyrobit skřehotavé a vrzající hudební nástroje? Ale no tak dámy, vždycky jste byly nejlepší obchodnice. Znalkyně opravdové kvality, kdo jiný než vy, by měl poznat, s kým máte tu čest. Tam ta dída, ram pam pa dída, ram pam pam dída, ram pam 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 pam. Nic? Znal jsem svět, kde úsměvy byly živé jako vy, kde hrálo se a tančilo, to k životu stačilo. Naše dřevo z bantusu bylo důkazem vkusu. Tónina jen vzkvétala a já volně létala. Vzduch nám vonělo písničkou, co víli každou chviličkou. S láskou i s pláčem zpívali nám všem. Dřív bylo líp, to platil každý slib. Dnes jen sliby chyby, žádné cádoství. Tak volám do světa. Dřív bylo líp, kvartet bez houslí. Teď slyším, jak to smutně zní. Bez písní. V dílně plné nápadů, nástroje od základů. To byly hezké časy, vidíte, dámy. A vůbec, profesurku, proč jsi se k nám propadl z druhého konce světa? Hledám dvě důležité bytosti. Moc důležité. Proč? Proč jsou důležité? No, to vám právě nemůžu říct. Aha, tak nic. A neviděli jste je tady náhodou? Takový rozsuchaný muzikulant a hezká víla. Ne! Vůbec neznáme. A
pomoc, no ty žrout, brouk, no ty žrout. Přednesej žrát, nebo se už se žádej. To bych vlastně asi už neběhal. Biky Břík po tom, co ho málem sežral brouk Notyžrout, byl tak vyděšený, že mu bylo úplně jedno, jestli jej v tomto stavu uvidí fanoušci a jak moc utrpí jeho skvělá pověst Biky Bříka von Světaváka. Vílám, mandolince a konvalince vyprávěl své hrůzné zážitky a profesor Pirueta jen zpovzdálí naslouchal. Až po chvíli pochopil, že Biky Břík nebyl sám, na kom si chtěl Notyžrout smlsnout. A tak hysterické Biky Bříkovo vyprávění přerušil. Zastav! Kouže si to nechal přes hluchouny převést? Je snad hluchý? Jak to koho? Ty dva stóniny. Vidlíka a Fiolenku. Vidlíka a Fiolenku? Ale to je jedno. Já už jsem tady dávno nemusel být. Co bych si počal, kdybych tady už nebyl? První konec světa by přišelo nejpošitělejšího ptáka mezi ptáky. Taková ztráta. Co byste bez mě dělali? No tak my tě tady zatím nepotřebujeme. Ty poslouchej, ty hrdino. Chápu to správně, že ty jsi na poslední chvíli utekl. A Fidlíka s Violenkou si nechal na pospas Notyžroutovi. A Brouk je sežral? Ne, vůbec. Ta strunilka Violenka za sebe vydala takový nějaký podivný zvuk. Že se z toho Notyžrout začal motat, jako kdyby ho někdo prašil po čumáku. Ona ho svým hlasem ohlušila a tak ztratil svůj absolutní sluch. Takže mohli hluchouny proběhnout celý a zdravý. Nevím sice, jestli ve zdraví v takovémhle stresu, ale celý asi ano. Poslouchej, jdeme von ptáku. Musíme toho ještě spoustu probrat. Má úcta, dámy, v lepším světě, na viděnou. Pojď, jdeme, jdeme. Ne, pane profesore, mě jmenujete, já chci žít. Jdeme. Vítej ve světě plném tajemství. Nikdo nemá znát to mý, ani to tvý. Vítej, jsi svět, kde míně víc a úspěch slaví ten, kde neví nic. Můj svět je plný slav, vyřčených či zpívaných, slova jsou bez osnov, tančím v rytmu podle nich. Že
bývá víc a že tajemství má jak rub, tak i líc. Fidlíkovi s Violenkou se podařilo projít nebezpečnou krajinou Hluchonií. Díky náhle objevené violenčině hlasové schopnosti unikly svárům zákeřného brouka Notižrouta. Avšak v zápětí se ocitli na úpatí velkých hor se zvláštním balvanem, který tady zřejmě nestál bezdůvodně. Navíc se jim zdálo, že před ním stojí podivné skamenělé sochy. Kde se to ocitli? Co pak je tady čeká? Jaká tajemství zvláštní balvan skrývá? Fidlíku, podívej! Někdo se s tím musel dát moc práce, vytesaty do té skály. No jo, je to divné, že by tu stály tři skamenělí skřítkové. Oni tu stojí, jako kdyby byli na stráži. Skamenělí? No jo! A myslíš, že za tím balvanem je jeskyně akustika? No je to možné! Vlastně se nám podařilo projít Hluchoní. No jo, ale to díky tobě. Já jsem netušil, že máš tak silný hlas. Zachránila jsi nás. Jenom jsem se trochu vylekala. A vůbec nevím, kde se to ve mně vzalo. Ale naštěstí nás Notižrout nechytil. A teď musíme něco vymyslet s tím balvanem. Jo! Jo! Teď! Teď! Špetka pilu akordu vyřeší tuto partu. Yeah. Foukni na ty ze skály, oživíš jim svaly. Jsme před
se bratři tančit, zpívat a hrát, život si užívat, všechno nás hned baví, jen když jsme zdraví, cítím vděčnost se brát, když víte, co se patří, jsme přece bratři tančit, zpívat a hrát, život si užívat, všechno nás hned baví, jen když jsme zdraví, cítím vděčnost se brát, když můžu lízat od věku, kdy si vítr záhl výstal. Teda, vy jste ale správní, správní... Skříci, prostě skříci, že? No jo, my jsme o vás hodně četli v knížce Pohádky tety květy. Já jsem Hvízdek Hvízdal. A já jsem Hnízdek Hvízdal. A já jsem Hlízdek Hvízdal. Jsme Hvízdalové, strážci tajného průsmyku taktu, který vede do posvátné jeskyně akustiky. Hurá! No tam se přesně potřebujeme dostat. Cože? Jo! Proč a nač a pak? To není jenom tak. No, já jsem fidlík. Muzikulant. A já strunilka violenka. No, my jsme stóniny a potřebujeme se dostat za ostatními tóny. Dět nic nevěd nám říkal, že se ukrývají v akustice. A dostali jste špetku pilu akordu. To ovšem mění situaci, takže... Musíme odvalit balvan. Hvízdalové, jdeme na to. A cestu máte volnou. Děkujeme za pomoc. A vůbec jste fajn skřítkové. Mějte se, hlukat, ahoj. Po napadení tóniny tritónem bylo jedinou záchranou pro nebohé tóny schovat se do posvátné jeskyně akustiky. Proto cesta do jeskyně podléhala nejvyššímu utajení a vchod do ní musel být velmi dobře střežen. A tak fidlík s violenkou vůbec netušili, že se budou nekonečně dlouho prodírat průsmykem taktem, že je tak dlouhý a strmý. A když už si mysleli, že se konečně blíží na jeho konec k posvátné jeskyni, najednou se ocitli na rozcestí. Fidlíku, co je to? Jak, co je to? To je... Rozcestí, ne? A kde se tady vzalo? A kde se tady vzalo? Kde by se tu asi vzalo? Prostě tu je, je tu rozcestí. A kudy teď půjdem? Je tady snad nějaká směrovka? Jo. No, nevím, kudy půjdeme. Třeba by nám mohl pomoct náš pil akord? Ne. Pomůže. Tak ne. Ach jo, já jsem už unavená. Unavená? Já jsem taky unavený. No dobře. Tak se tu posadíme. Tak. Odpočineme si. Já možná na něco přijdu. Ježiš, to jsem se vylekala. Jsem se teda taky trošičku leknul. Co jste zač? My jsme... Moment, tak kdo se vlastně ptá? Otázky tady kladu já, mladej. Pochopitelně, slečno. Já jsem blouznička Pikolka. Zatím ještě slečna, ale... Co tady děláte? Blouznička Pikolko, já jsem Violenka, Víla Strunilka z Tohniny. A to je Fidlík, taky z Tohniny. No a už se strašně dlouho vracíme z druhého konce světa domů. No a už bychom chtěli do akustiky za ostatními tóny. Já střežím pravý vchod do jeskyně. Jsem ovšem hlavně specialistka na rozeznávání jakéhokoliv druhu falešníků, křiváků a lhářů. Mým úkolem je tóny v jeskyni před takovými vzloduchy varovat a falešníky navést špatným směrem. Aha. Takže si spolu teď zaspíváme. A věřte mi, že hned poznám, zda jste přátelé, či falešníci. Tak dobře. Opakujte melodii po mně. Nejprve ty, fidlíku, a pak ty, violenko.
Chceš-li správnou cestu znát, zkus se mnou intonovat. Kdo čistě zpívá zlo, neukrývá, hudbu má rád, je kamarád. Chceš-li správnou cestu znát, zkus se mnou intonovat. Kdo čistě zpívá zlo, neukrývá, hudbu má rád, je kamarád. Chceš-li správnou cestu znát, zkus se mnou intonovat. Kdo čistě zpívá zlo, neukrývá, hudbu má rád, je kamarád. Chceš-li správnou cestu znát, zkus se mnou intonovat. Kdo čistě zpívá zlo, neukrývá, hudbu má rád, je kamarád. Chceš-li správnou cestu znát, zkus se mnou intonovat. Kdo čistě zpívá zlo, neukrývá, hudbu má rád, je kamarád. Chceš-li správnou cestu znát, zkus se mnou intonovat. Kdo čistě zpívá zlo, neukrývá, hudbu má rád, je kamarád. Že nejste falešníci. My to my taky. Já už jsem se trochu bála. Tudy. Už jste blízko. A všichni se na vás moc těší. Nejvíce princezny Melodie a Harmonie. Tak běžte. Šup. Tak děkujeme. Piky Břík von Světavák potvrdil profesoru Piruetovi to, co on sám už dávno tušil a co bylo veskrze největším tajemstvím celé tóniny, ba i celého prvního konce světa. A to, že violenka je obdařená neobyčejnou schopností vydat ze sebe takový zvuk, že přemůže i noty žrouta. Když si profesor cestou přes Hluchonii všiml omráčeného brouka, začal si uvědomovat čím dál tím víc, jak moc ta violenčina schopnost může být pro samotného tritóna a jeho falešníky nebezpečná. Profesor jenom doufal, že se Fidlíkovi s violenkou ještě nepodařilo skamenělé strážce balvanu Hvízdaly probudit, aby jim vchod do tajného průsmyku taktu otevřeli. Snad ne. Jen písek slunce nad hlavou tvou stojí za dobrou náladou mou. Žádný schod, žádný tritón. Když trinky zdobí barvami pláž, jsme nejšťastnější balvany, co znáš. Mám se líp, když je klid. A krásky jedna za druhou tančí pod vlajkou. Ostrova schůzí houpavou, je každá má vlajkou. Na nás má. Tam, náš
je svět tady a teď. Nad žádným tajným průsmykem dít, mávají je ráj, kde zvykem je žít, jen svůj sen každý den. A krásky jedna za druhou tančí pod vlajkou, ostrova schůzí houpavou, je každá má znamenat? Co tady spíte? Cože? Bože, kdože? Takhle hlídáte vchod do průsmyku taktu. Vleže! Kdeže? Jistěže. Trošku nám bzučí věže. Já se cítím svěže. Mně se spíš zdá, že vy budete výkvět verbeže. On nás asi seřeže. Buďte už ticha, hvízdalové. Proč na nás křičíte? Neznáme se. No jo, nejste vy ten, kdo nás navrhl na post věčných hlídačů balvanu v průsmyku taktu. Za trest. Za naše hvízdání. Jako bychom za to mohli, že se to tónům nelíbilo. Mohli jste být nejlepší muzikulanti ve třídě. Věděli jste, že to vaše hvízdání, opravuji, to vaše neustálé hvízdání bylo naprosto nesnesitelné. Takže hlídání balvanu je pro vás všechny tři to nejlepší uplatnění. To je jako fakt? A co je to za uplatnění být skamenělý? No tak je to poslání, mise, vyznamenání. Díky. Filík s Violenkou tady náhodou nebyli? Takže byli. Kdo jiný by vás taky dokázal oživit? Takže jsou v průsmyku. Musím za nimi. Takže, hvízdalové, já teď vejdu dovnitř a vy za mnou hezky zpátky zavalíte balvan, jasné? No ale to znova zkameníme. No přesně. A proč bychom to jako dělali? Já se chci cítit svěže. Jasně, že? Vleže. Dobře, jak chcete. Dřív nebo později se tady stejně objeví triton, nakazí vás a potom ten váš hvízdací ten si klidně můžete strčit za klobouk. Ne, to nechceme. Budeme hlídat balvan. Slibujeme. No, tak je to správně. Tónové vás chtěli zapudit. Já vás aspoň zachránil. Tak teď vy tři chraňte nás. Tóni na vás potřebuje. To mění situaci. Takže zavalíme balvan. A zpátky do kamenného nesnění. Tónové z Tóniny považovali jeskyni akustiku za posvátnou. Byla pro ně jakousi zázračnou léčebnou. A když Děd nic nevěd, vyrobil svůj nástroj nástrojů trombilit, rozhodl se ukrýt jej právě do jeskyně akustiky. Díky trombilitu se nemocní tónové mohli uzdravovat a znova správně naladit. Proto tato poslední skrýž tónů nemohla být za žádnou cenu prozrazena, jinak by zlý virus triton trombilit zničil a zbylé tóny navěky proměnil ve falešníky. Avšak profesor Pirueta věděl, že pro tóninu daleko důležitější než samotný nástroj trombilit jsou ti dva, fidlík a violenka. Musí je co nejdříve najít a říct jim pravdu o nich samých.
tam bych nešla. Kdo jsi? Kde jsi? Dál se nedostaneš, cizinče. Ale já musím, slyšíš? Je to záležitost života a smrti. Dlouho jsem tě, Pirueto, neviděla. Ale ty jsi Pikolka. To je teda doba. Ty vůbec nestárneš. Za to ty jsi trochu sešel z cesty. No, děkuju ti, bláznivko. Jsem blouznička. Blouznička Pikolka, pamatuješ? Když jsi si z mé jméno opakoval každou minutu, hodinu, ve dne i v noci. Pamatuju si. Hlavně na den zásnub. Našich zásnub. A na to, jak jsi z ničeho nic zmizela. A teď tě tu vidím. Po tolika úsvitech. Zvláštní. Ano. Co tady děláš? Hledáš něco? Někoho. Ty moc dobře víš, koho. Fidlíka s Violenkou. Víš, kam šli? Ukázala se jim cestu? Prověřila jsem je a falešníky nejsou. Takže ano, ukázala. A mě ji ukážeš? Musím je dohonit, je to velmi důležité. Musím si tě taky prověřit. Opakuj po mně. Počkej. Znám daleko lepší způsob, jak prověřit, jestli nejsem falešníkem. Šeptal jsem květinám každé ráno, jak bych si přál slyšet písknout a noc slib, že budeme znít líp. Již jedne zlava se štěstí točí, když do tvých piruet bořím oči den čas. Slouží zdraví nic víc, jen to nedostup nic. Ladí nám spolu se dlouze dívat, i když se na louze začne stmívat ten cit. Chci s tebou protančit. Ta láska v nás má stále silný hlas. Falešníkem skutečně nejsi. To tedy nejsem. Musím najít Fidlíka s Violenkou. Oni jediní dovedou Tritona porazit. Cože? Jak je to možné? Vždyť ani princezny melodie a harmonie, ani sám princ Rytmus neví, jak Tritona zničit. No právě. Pomůžeš mi? Pomůžu. Pojď za mnou. O tom, co blouznička Pikolka ukázala Fidlíkovi s Violenkou, jakým směrem jít, došli naši hrdinové před schodiště, které sahalo, kam až oko dohlédne. Zdálo se jim, že vedou až nad samotný zrcadlový obzor. I když už neměli sílu, tuto snad poslední překážku musí zdolat.
Profesor Pirueta byl velmi rád, že se znova potkal se svojí dávnou láskou, blouzničkou Pikolkou. Chtěli si toho strašně moc říct, ale zachránit Tóninu je úkol nade vše. Je to svatá povinnost. Proto v tuto chvíli musí city stranou. Nalezení Fidlíka a Violenky je nejvyšší prioritou. No, ale to snad ne? Tohle to máme vylézt? Asi ano, pane tanečníku. Tyto schody vedou až k samotným vratům jeskyně akustiky. No teda, ale když jsem dostal dopis od princezny Harmonie, abych našel Fidlíka s Violenkou, tak tam nebyla žádná zmínka o žádné fyzické průpravě. Tělocvičení nikdy nebylo mojí silnou stránkou. Proč ti Harmonie nařídila hledat ty dva? Tušila správně, že Violenka je zvláštní strunýlka. Má dar falzetu. Falzetu? Ano. Dovede vydat ze sebe tak zvláštní hlas, že omráčil i Brouka noty žrouta. Takže může omráčit i tritóna. To může, ale to by nestačilo. Tritóna nelze jen tak porazit. Musí se naladit. Naladit? Přesně. Tritón je pouze falešný tón. Když ho naladím, úplně ztratí svoji sílu. Ha? A jak to chceš udělat? Nejdřív ho omráčit, potom ho odtáhnout do akustiky a potom s pomocí nástroje všech nástrojů, trombilitu, naladit. Snadné, ne? Fidlík a Violenka. Žijí! Dýchají! Violenko! Žijí! Oni žijí! Konečně jste k nám do akustiky dorazili. Mám obrovskou radost. Vstaňte, musíte být hrozně unavení. Výsosti, my jsme se ztratili. A byli jsme na druhém konci světa u tety Květy. A potom jsme letěli kouzelným kobercem a snažili jsme se dostat zpátky domů. A pak nám dět nic nevěd. Zadržte. Vše nám povíte uvnitř. Pojďme se radovat, že jsme se konečně všichni setkali. Profesore Pirueto, splnil jste svůj úkol. Děkuji vám. Děkuji vám všem. Nastává chvíle, teď na oslavu. Zdát ho všem z Tóniny za odvahu. Ocenit sílu a odhodlání, nám nic v boji se zlem nezabrání. Vítězství výška nám ho otvírá, nesmí nás opustit pevná víra. Kdo víru má, naději svírá v hrsti, štěstí ho neopustí. Došli jsme k cíli, dost vyčerpaní, teď je čas na tanec, na zpívání. Společně s Tóny už jistě víme, že Tritónu na příště porazíme. Pravda se skrývá před námi všemi, objevíme ji jen písničkami. Kdo lásku má, ten štěstí zná, v úsně vek rozkvétá. Teď je čas na tvůj hlas, teď je čas zpívat a hrát. Čas roztančit sál, volat mám sílu jít dál. Teď je čas na tvůj hlas, teď je čas zpívat a hrát. Teď je čas roztančit sál, volat mám sílu jít dál. Začíná. V jednotě nás všichni.
všech se síla skrývá. Odhodlání tónu neubývá. Chceme zpět náš svět i s harmonií. Vítat rána opět symfonií. Teď je čas slávy a odpočinku. Chvíle spánku a pak na svačinku. Víš to ty, vím to já, to hlavní nás čeká. Teď je čas na tvůj hlas. Teď je čas zpívat a hrát. Teď je čas roztančit sál, volat má. Všichni radovali a tančili. Fidlík s violenkou byli šťastní, že jsou konečně mezi svými, profesor Pirueta, že splnil svůj obzvlášť těžký úkol a navíc potkal svoji dávnou lásku, blouzničku Pikolku. Ale i tak všichni věděli, že ještě není vyhráno. Avšak návrat Fidlíka a violenky probudil v tónech velkou naději a víru na osvobození tóniny.